Já vás vítám u streamu. Bohužel jsem si to rozmyslel, přišel mě e-mail a tak mám možnost hrát Valiant Hearts Guild War, ale to tam není dodaný. Samozřejmě název napovídá pro trouby, který se ještě nedopekly, tak bych radil, aby si to přečetli a neptali se mě zbytečně. Kdyby náhodou cokoliv bylo v nepořádku, rozhodně. Nazdar, Béďo. Buď tak hodnej, kdyby se nehejbal v obraz, tak mi to řekni, já se musím přepnout a nevím, co to provede, jo? Tak, já jsem to hrál jako demo. A na mobilu. Hodně mě to tenkrát zaujalo, už asi před rokem a něco. Kdybych si to měl ještě vypnout. Kdyby hra byla moc nahlas. Samozřejmě každý z vás máte šanci, abyste si zahráli, vybrali si hru na Uplay Plus. Já zatím odložím sluchátka na komunikaci s přáteli. Nevím, kam až se dostanu. To tady trochu stáhnu, tak nemusím upravovat hru. Duš Atomiku, doufám, že tady všichni budete, hlavně sledujte Twitch a takový. Dneska to bude s hudbou, je mi to úplně putné a od teďka taky. Nazdar, Čičo. Pokud možno, tak tu celou hru odstreamuju, ale nevěřím. August 1st, 1914. After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia. Because of established alliances, France is preparing for conflict. A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country. Karl. Vážení, já do těch cutscén moc mluvit nebudu, já vám pak odpovím, jo? GTAčko dneska asi nebude, možná. A jinak je prozatím zadarmo, když si dáte, máte to tam napsané, Ubisoft Plus. Tak jo, pojď na vojnu, sičáku. A je to i v popisku. Masar jde na vojnu. Ještě ani není veliký. Jeho máma pláče, ale peče v peci knedlíky. O 7 let později. Tátu jsem nikdy neviděl a tak jsem se u toho styděl. Napsali mi, že jsem umřel na vojně. Co vy na to? Jdem se s tím vypořádat, s touto revolucí. A few days after Karl was deported, the war was hungry for more. Samozřejmě, že se ztratil, jestli se nepletl. A heavy-hearted Emil was called up to fight and left the farm for Samuel. Like so many others, he had no idea what fate had in store for him. Tak, můžu to ovládat na ovladači? Chcete, abych to ovládal? Teďka jsem na táboře, to si pamatuju, protože jsem to hrál na Androidu. Pokud si to chcete vyzkoušet, můžete si to zahrát. Já tam mám celou hru a další 99 vlastně na Ubisoftu. Doufám, že to bude fungovat i šipkama, super. Ale to je stupidní, koukám. Já si to vezmu na ovladači. Snad mě to nesežere. Jak je to PC verze, jo? Papa! Tak. A vydržte tady až do konce, ta hra není zas tak dlouhá. Tyvo, jak mám dát trojúhelník, vole.
Martin, et ton par là. Český trenky. Dobrá, Véďo, moc krát díky. Samozřejmě, že... No jo, samozřejmě mnozí z vás nemají nervy na pořádný hry. Zdrž, KGčko. Já blbost, tohle. Tak, hodíme granát. Teďka momentálně to nestojí ani korunu. Ježiš, já to neumím hodit. Kde jsem si to koupil? U Ubisoftu máš 100 her zadarmo. Máš to tam i v názvu, Ubisoft Plus. Teďka měsíc, 26 dnů, mně přišel později e-mail, proto jsem začal a změnil jsem stream. A začal jsem tímhletím a čekají nás jiné hry, pokud se mi to podaří dostreamovat, což bych byl rád, znám jenom určitý úsek z mobilu, je to i na mobilních platformách. Tak budou i jiné hry. Oj, Jolku! Valiant Hearts. Tady máš název. Ale jednodušší by bylo zmenšit si obrazovku a podívat se, jak to tam je napsané, že jo. Já jsem tam dal nejdřív Ubisoft Plus a pak tam máš název hry, plus datum tam je úplně až na konci. Takže jinak vykřičník Insta, tam máte o tom nějakou informaci, tak jako jak to zhruba vypadá, když máte přístup k těm hrám, že jo. Kde se ta hra instaluje? Nemůžeš ji najít? My dear Marie, we are on our way to Paris. The atmosphere here is strangely cheerful. I hope that the harvest goes well. Rely on our neighbors for help. Musíš nejdřív... Vážení, tohle poslední přerušení, pak nebudu chvíli odpovídat. Musíš, KGčko, udělat to, že půjdeš na Ubisoft Plus, tam klikneš a že se chceš připojit. Zduř, Jirko, vítej. Tak, teďka vám vyjel odkaz a mnozí z vás se můžou podívat, jak to vypadá, když je to aktivní. Pak musíte zadat, kde bydlíte, svoji kreditní kartu, nebojte se, je to zcela tenhle měsíc zadarmo, tak můžu si zahrát fakt zbytek 99 her, ale tak rychlej internet nemám, takže vlastně to budu switchovat, než se mi něco dotlačí. Něco určitě uvidíte. Jedem. I'll write again as soon as I get my assignment. Please kiss my little grandson for me. Jinak náhleďáky už dělat nebudu, na to vám prdím. At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform 21, Emile would meet the man he would soon fight alongside. The man who would come to be his truest friend. Mnozí z vás mají možnost, pokud by měli šanci a chtějí, tak můžou dělat videa z mého channelu na Twitchi. Tak jo. Jedem, hoši, je? Hra není v češtině, jak se nezlobte. Tak jo.
Ale tam občas něco nechám. Hey, Arton! Dobrá, já si nepamatuju, když jsem, co jsem měl udělat. Že mě tam nechce ho pustit. Tak je opařil. Oni teďka mě pustíš, jo? Máš láhev? Ožrala jeden. Nový předmět odemčen. Tak já budu hrát možná i... Ne, budu hrát jenom za jednu postavu, nejspíš, nevím. Takže to je ten strojvůdce. Nějaká mažoretka. Polní sedlák. A myslím moje žena. 1914. Má rád muziku, ok, tak já se tam dostanu. Ne. Tak kdo má začít? Já jim s ním ujedu, nebo ne? Jsem o chvíli starý. Kdo to maloval? Nevíte, který to byl? Co, čade? Nevíš, který to byl? To nechci. Počkat. Dál. Já chci nad frontou. Hits, jář. Ono se to stává, už je to nějakou dobu, co jsem to hrál. A jinak je to podle historických některých událostí, takže to blbost nebude, jo. Fakta, facts, počkat. OK. To jsem si nějak nevšiml. Tak co s váma? Nazar, spíš půjtej. Vy mě tam nepustěj. Už se vytahuje ta blbost. Tyhle, že já si to nepamatuju, to byla bejkárna, co jsem ještě musel udělat. Tak jedem, lákat se nebudem. I'm free. Well informed. Listen. Good luck, my friend. Někdy pomůžete krávě, někdy pomůžete někomu jinému. 1914. Emil's regiment was sent to fight against the 71st German Division led by Baron von Dorf.
The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat. Hurá do boje. Já ho předběhnu. Pozor. Připravit. Do útoku. Tak. Takhle to může dopadnout zatím. Do prčíc. A pak, že tady nepoteče krev. Jo, aha, já musím dávat pozor i na ty střely, okej. Bleka. Kde to bylo? Tady. Jenom trochu, ano. Pozorvi! Hele! Ty vole, já tam půjdu. V této hře umíráte rádi. Kalíme! Tour de France kalíme. Tak. A už je konec hry. Kdysi dávno jsem byl člověkem, ale viděl jsem tě. Private Emile Chillon, from the 150th Infantry Regiment, was wounded by enemy fire on August 21st. Vemte si příklad. He has been captured by the enemy. Hopefully, you shall receive news from him soon. Originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war. Ne, to je blbost. Behind Jde his k nám, bravery, tak. and a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life. Jo. On se to dozvěděl a já půjdu teďka s ním. It was at the Battle of the Marne that Freddy finally picked up the trail of the regiment. Odsaď už to neznáme, jo? Co chceš? Vyhodíme most? To jak mám stříhat? To je frajer. A co teď? Cyborg. Jo, něco v diáři. Já nevím kam házet. Někoho nezabil jsem, ha? To prčic! Dobře. Pro případ strýčka příhody. Nazdar, Pepečko, vítej. Vítejte tam všichni, hlavně tu zůstaňte celou dobu, jinak byste přišli o dobrý stream.
Vai. Mlátíme Turka. Pojď dolů. To jak tady to nepůjde. Takhle ne. Dostane cíklo do hlavy, abys věděl, kde je Česko. Dobré, znova. No potřebuji odlákat. To je na granát. Ne. Zarypanuje ještě dál. Počkat. Nice. Au. To tak umře? Tak, ahoj Jurku, takže v roce blabla. Jo, tyhle tam muselo padnout lidi, co? Je, vidíte to děcko? Co to má s očima? Můj pradědeček taky bojoval v nějaký válce takhle. U odbojářů. Kata, co teď jako? Spadneš, vole. Jdem dál. No? To je. Mě to nevysypalo, jako. Koukneš? To je tak kudy teďka. Hnedle zjistíme. Kudy to nejde. Kamera trošku strohá, no. V místech některých. Nechci TNTčko, ale dobrý. Pojď. Dobrý pokus to jak házet s tou cihlou. Ty kráso, takhle by měli České republice stavět silnice. Dobře. Si vezmu radši sebou. Kamarád do deště. To mám prostříhat? Dávaj! Šouk! Počkat, to bude asi horem, co? Šuň! OK. Měj se! Pojď to mám vyhodit čím, jako rukama. Počkat, možná, že to půjde rozbít. Pátky už to nejde asi. A jo. Já jsem si teďka dal zdravečko vidlo. Co to byl kenčo?
Led Zeppelin přijeli k nám. Za prdel, ty na fialky. OK. Vylez, ale. To už to asi nedám. Zpátky už to good nejde a tamhle když to je co s tím frajerem? Něco potřebuji vzít do ruky. Tož božolé? Vole. Můžu ho odlákat? Tak k ničemu asi. Jo, můžu. Tref ho do hlavy aspoň. Pojď. Ahoj. Máš kýbl bublin. Rajčato, OK. Dali jste si kečup, máte tady kečup. Jaj. Jo, on sleze, jasně, musím zasáhnout ten zvoneček. Kdo nedal zvoneček? Ještě? Čo? Onem? Tak, to bych měl. A já teďka tady bydlím já. Thanks to support from British forces, the German plan failed. The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War. Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve-Chapelle, the same camp where Emile was being held prisoner. Vážení, zatím nemusíte předplácet nic. Jinak já tě tady vítám, Tradiku. Stačí, abyste měli kreditní kartu, požádali svého otce, máte to zadarmo celý měsíc. Kingu, vítej taky. Já si na chvilku odskočím, musím něco, hned jsem zpátky a budu pokračovat, jo? Samozřejmě záleží jenom na vás, pokud byste si chtěli později jako předplatit to Ubisoft Plus. Já pokud půjde, tak rozhodně si ho předplatím, protože mně se to vyplatí. Ono nějakých, kolik to je? Asi 250 korun, jestli se nepletu. Chci jenom streamovat a budu streamovat jenom dobré hry. I když se třeba dařit nebude. A je mi jedno, kolik budu mít odběratelů. Jinak já vás tady vřele všechny vítám, doufám, že tady vydržíte až do konce. Snad se mi to podaří dostreamovat a hrát, co jsem tak nějak koukal. Potom po nějakých recenzích. Má dobrý hodnocení a není zas tak dlouhá. Toť všecko. Tady dělám kuchařku. Ožrala. OK. Ahoj, Fido. Slep tam tu vodu. Jo, počkat. No, to chyť. Nevím, neslibuju. Až bude, tak bude. A on mě pustí do VAR-S.
A já tady budu moci párky. Jo, počkat. To nejde chytit zatím? My jsme uvěznění, aha. Ženuška nebo syneček? Ženuška. To asi z kotel. Hortý les. Marie, est-ce que ça va? Jasně, že mě to baví. Dearest Papa, we live in a climate of uncertainty. Germans use the people of Saint-Miel as human shields against the French bombings. S prominutím, ale vás baví prostě jenom blbosti a nevíte o dobrých hrách, že jo? Což je, zase se chodíte vy. No něco jiného se na to dívat a něco jiného si to zahrát. Ano, hraje i na mobilu. Začáteční kapitola je zadarmo. Jo? Na mobilu. Tak, já to teďka můžu odtáhnout. Hraju to samozřejmě na first. Ok. Tak. Vodu bychom měli. Pohřejeme to. Wow. Oheň není. Vůl. A jo, máš hlad, tak si běž do diskontu, prosím tě. A tak mi to chyť. To udělal blbě. Tak. Horký párky, studený pes v zimě. Potřebuji chytit to kolo asi. Pusty. Nemůžu mlátit nic. Počkat, až se to uvaří, aby to tam napadalo nejspíše. Ok. Tak už to bublá. No, tak jako neříkám, že jo. Každá hra má něco do sebe. Musíte taky koukat na jiné hry, že jo. Nesmíte mít jednostranný náhled na všechno. To je špatně v dnešní době. Už mě štveš a na tebe vyleju ten kotel. Kalazore. Koncentráky. První děla. Dopisy, pošta. Kurci. V takovýchhle sračkách se lidi pohybovali, jo. Přesně, F-mor je F-mor. A jestli chcete F-mor, jestli chcete Fortnite, na to máte Alkana. Když budu chtít a bude mě to bavit, tak fajn, udělám zase stream, ale nebudu ho dělat pravidelně, protože tohle není na mě. Oh, pak chceš? Ale přišel mi mail. Počkat, já to musím za to zatáhnout znova. Nic proti. No, jasně, to můžem. Teďka jsem nekoukal, tam to mám odtáhnout. Je mrtvej. Ty vole, já jsem se schoval, ani nevím, že jsem měl sem zalíst. Lízej! Vytáhni mě odsaď. Budeme mít kamaráda vážný, ne? Merci. Čade. Ici. Sedni. Allez, viens ici. Allez. Hop. Viens. Allez, viens ici. Allez.
Na počítači hraju. Teďka se odsaď musím dostat. Nějak. Potřebuji, aby ten pes asi hrabal, nebo co. Dobrý pejsek. To nevidíte? Mělo by se vám tam zobrazovat, že jsem dostal třeba teďka achievement. Na Uplay. Ubisoft launcheru. Čekat. Kde to rozbít? Pojď, Snoopy. Zuř vorem. Dobře, pomůže mu. Já jsem kouzelník. Ty s náma nejdeš už, ne? Tak chybí páka. Já to neprolezu, víš? Já jsem moc zubenej na to. Není to nějaká volba? Ne? Pojď, kliku. Počkat. To nemá smysl? Tam nevidím jako. To je jaký blbost? Neřekneš mi něco novýho? Já už asi nic nepoužiju. Můžu do toho aspoň strčit nebo něco, ne? Ježíš, tak tam dej tu vařečku nebo něco. Pomož mi, čokle. Hledej. Dostaneš párek, který nemám. Nechcem. Jsem hazatel. By to muselo bouchnout, ale tady není, co bych sebral. Jaký nejvíce si měl stream? Kolik? Co? Najvíce samal stream hodin. Podívej se na můj channel. Nevím, asi 12, 14 hodin. Hele, tamhle! Azore, počkej, já už vím, Azore. OK. Pošta. Jsou nápovědy, když nevíte. A mi to pejsek donese. Na čemu se divíš? Přines! Dej! Hodnej! Hráš to tam a jedem. Ty krásu. Krása, ty krása. Počkat, tady asi vyběhnu nahoru. Jo, jasně, já si zavolám svého hajvka. Ne, neplať si to. Pojď, chce. Nechci jít? Neseď na tom. Počkat. Bude nějak jinak. Jo. A do prkeny ohrady. OK. Tak znova.
Padej. Nějak vážení, tento stream asi nebude potom na YouTube, jo? Bude na ostatních, ale YouTube určitě zabanuje. I když je to legál. 10 souráž. Počkat. To je... no, dá se říct, že první světová, nebo tak nějak. 1914 byla první světová, myslím. To francouzská revolution. Přines! Přines! Tak běž. Co tam hodit? Já můžu tam dát mrtvolu. No, měl jsem místo její doby mince. Okay, tak bagruj. Jsem nechtěl. Je toho. Byla ta bagrovačka. Jo, takhle. Tohle tam hodím. Ne, nehodím. Přeju sebrat kříž, co to tam bylo? Pojď pejsku dolů. Jo, co tam můžu hodit, jako? Nic není, čím bych hodil. Já vím, prší, poběž. Go. Co jsi to našel? Hodej mi kostičku, hodnej. No a každá válka stojí úplně za houby, jo? Vážení. Jo. No takhle. Bagruj. Nice. Ještě helma. BT 1245. No. Já si pamatuju na to fričko, pojď sem. Zůstaň. Vyhodíme kostičku. Ty vole, tady je to nebezpečný. Musím dávat pozor. Nahoru nemůžu, musím dolů. Ups. Je zdáro, svičko, možný to je. Popejkání. Nesmí hodinky. Ty vole, já tady zase exploduju. Počítejte, kolikrát tady umřel. Třebu nahoru. Co pak, co tam máš, klobásku? Počkej, ty smrtku! Já jsem ti to říkal, no. The British troops continued their attack on Neuve-Chapelle. Their next objective, take back Port Arthur.
Yes, sir. Come on, boys, let's go. Mario, a tohle nemá nic společného. Když tady krtkuješ, neznamená, že tady hledáš ty. Nějaký gemy, ty vole. Je z něj klovása, no spíš kvárek, nebo já nevím. Já nevím, co mám. Přestřihni ty dráty. Uhni nebo řekne. Takže TNT, tam to nadspem. 1, 2, 3. Turek umí počítat do 3. Počkat. Jo, takhle. Jak to mě zase netrefil? Ke 2. 2. Tož 2. Kolko jich tu je? Nezahazuj to, víš, jak je to těžký to najít. Tady jsou 2. Okay. 2. Oh, I don't do it. Amen. Give me that. I never heard it. Oh, you really me or no. Amen. Give me that. Give me that. Oh, I don't do it. Amen. Give me that. I never heard it. Okay, I got my butt. Go on. Oh, that's that. What are you doing to drink? Hey, Jaridi! Let me there, buddy. Jaridi. Okay, I got my butt. Go on. Jaridi. Okay, I got my butt. Go on. No, je to nějaký džin. Ale otravnej. Tak a teďka mi splní všechno přání. Všechno přání. Tak. Dobrá, jdeme spodem. Ty jste udělali nádraží? Metro? Pro nějak ho zachránit. Ještě volal tady někdo o pomoc. Vydrž, pejsku. Ukážeš to přestřihnout.
Merci, mon ami. To Ragnar. OK, jdeme svrhnout vlajku. Karl Louis von Dorf. Yeah, come. Amidst the never-ending attacks and counterattacks, Freddy and Emil hunted the elusive Baron and his regiment in Ypres. On April 22nd, 1915, chlorine gas was used for the first time by the Germans. To je první vraždící plyn, vážení, jo. První plyn, který zabíjel. Mety, já jsem neřekl, že nebude Minecraft. Řekl jsem to někdy do streamu. Nejde všechno najednou. Já nemám plynovou masku. Go, go, go! Merci, Walt. What? To je špatná páka. Není dobrý. To už bylo moc. Jo, super. Psi jsou super. Ještě to napiš trošku menším, já umím číst. Tak. Počkat, to je možná vysoko, já tam musím seručit toho psa. Pojď kousek dolů. Zas moc. Jo. Ne. Psí známka. Se bavíme o psech. Takže všechno v té lokaci jsem nenazbíral. Počkat, to já budu muset spodem. Jsem moc vysoko. Si prdel. Tak a teďka jsem v kýbu vlastně. Dostan. Jak to mám stihnout do prčic? Pejsku. What? Hey, what? No, už to vejš nejde. Je takhle. What? Allez. Ej, čuranej pes. On se dostane ven? Jo, ale jak já se dostanu přes tu díru. Počkat, on mě sveze dolů, jasně. Se bacha na díru. Dolů. Good, very good. To jsou naozaj z té fotky, co?
Tak, a teďka to musím vyvážit. Co se stane? Pazlík. Pepečko, nechápu tě. Vidím. Já tu trubku nedám nahoru. Že potřebuji jeden vozej. To nic není. Tak, tady je to teď už zavřené. Okay. Čo psa? Isku, pojď dolů. Tak to mám počkat, tam je ještě jeden, jo, jasně. Vylez nahoru. To je ta bedna, ale to je mi k prdu, ne? Můžu ji chytit? Nahoru dolů, my drželi jsme spolu, ne, takhle to nebude. Já už vím, jak to bude, jo. Tohle pustím. Ne, v obráceně. Tak. Šikovnej pes. Zarezlej vozík. Pepe, já nechápu, co ti myslíš, jako. Tohle by bylo good. Zvojiny, jo, autenticky by měly být. To není dobrý. Toč to, ať to sedí už. Je takhle. OK. Počkej. On hraje jenom z jednou. Nice. A já mám dělat co? Rouška. Tak já se odsaď dostanu. Laborať. Nemělo by to bouchnout nebo něco? To plynuje nahoru.
Poštovní holub. To už jsem udělal. Jo, jenže on tam nevyleze, že jo, už. No a pes nic dělat nebude. Že to musí být jinak. Tady je to správně. Ale o to správně není. To jsi nikdy neviděl holuba? S helmou? To je bojový holub, ty vole. No. Můžeme vyrazit. Chtík. No. Honíme ten Zeppelin. Co je? Co tam máš? Jo, do plynu nejdem, kámo. Co jsi našel? Zpátky to nejde, poběž. Aha, on mi může najít ty předměty. Zase splachovadlo. Já tam chci se pověsit. Počkat. Neříkám, že ne. Oni honí plyn. Pisku, co jste tam zase hrabal? Uvažím košík, to je jasný, aby mohl pes dovnitř. Je. Nice. To vyhrabat, pojď. Tak, co to tam je? Hodinky? Ty vole, to nedám asi. Já bych rád. Večko. Ale dělej. No tam umře, ty vole. Ještě řekněte, že použiju kost. Thank you, my friend. You in? To snad není pravda. A musela být co celý. Her name was Anna, a Belgian student living in Paris. She Já se was nezdávám hard on the žádné hry, trail že bych of her nehrál, missing ale father. For once, víte co? fate smiled on them. Až na to They were přijde, all tak to going in uvidíte. the same direction. But while approaching Vimy,
a German squadron spotted them. To snadné. Oh. Do prči. Tak jedem znova. Zývačka na barky. Oh. Freddy! 6 nocí u Freddyho. Hluboko kdysi a někde v cizé zemi, v noci. Přijez tu lékárničku na prdy. Prči, co? Nazdar, historičeno. Zatím chladně. Tak já mám stříhat, jako. Kobuď. Vykukuje. Dobrý. By to mohlo jít. Jo, já to nestřihnu, nebo... Ticho buď. No, to je v Praze, focený, tam jak je... Víte kde, jak je ten park nahoře nad Prahou? Letňany, nebo jak se to tam nadává? No a tohle je u nás u řeky. No jak já se mám dostat teďka dál? Co mám tady sebrat, nebo? Aha, jasně. Už vím. Mě vidí. On mě vidí. To nestihnu sebrat možná. A on jasně. Jo takhle. Počkej. Zabiješ mi psa, já zabiju koště.
Bonjour. Hey, hey. To já nemůžu házet. To co? Tam jsou dva. Vy se kěvali, kdybyste náhodou nevěděli, jo? Jo, to musím hodit do toho. Díky, ale. Dělej! Nic, jenom fouká vítr z vašich zadelí. Těžká vařečka. Co? A je, už nechytne. Budu se doprava. Prčit! Počkat, jak já je projdu? Jo, tady jsem schovaný. Ale najdou mi psa, bude to v kýblu, ne? Dobrá, tak ne? Přines mi to. Našel jsi tam něco? Jsi myslel, že je to jejich pes, jo? Já půjdu za ním a na levou stranu určitě tam něco bude. A bože, takhle. Běží zpátky. Tíhám ještě. Nice. Pojď sem, pejsku. Nebude jim to divný? Jak husy, když jsou před podzimem a rojejí se, ale prostě dělají houf. Můžu, tak to stíhám. Jdem. Dolů, tak, paráda. Potancuj si polku a najdeš holku. A měl počkat. Pražský hrad? Super. Uh-oh. Vem si ho. Hodnej čoklík. Aj, dostaneš sběračkou. Hey, Betty. Oh, God. What? Bye-bye.
No? Já to potřebuji vyhodit do luftu. Jo, detonátor. Kde je detonátor? Zalez. Tak, jeden, ještě jeden mi chybí. Ne, teďka ne. Tady je detonátor. Ten dynamit bude někde v poli a já tam Vali ho musím poslat. Uj. Štěkej a pojď. Choboď. Veselé. Ale teďka to nedám. Dobrý, už mě nevidí. Oj, karamba. Jsem zvědavej. Já se za tohle schovám. To je klid, kámo. Do prčic. Se otoč. Já ho nemůžu praštit? A proč taky, že jo? Otoč se. Jej. Tak tohle švihnu přes hlavu. On se ale neotočí, že? Dobře. Jak hříbeček. Dopis. To je malé. S tím. Tam ještě něco bylo. Jo, tam je ta páka. No. Tady už nic není.
Hoď to za něj. Nechci. Hej, ty postavy byly reálné, to ti nemůžu říct, když tak si najdi o tom historický záznamy a tak. Ale nejspíš tam jsou, jako historicky, prostě to by tam nebyly tyhle ty fotky, to není kamufláž. Co je to dobrý? Jsem ještě asi ne. To tam nechytí. Tak tady ne. Když na tom nemám koš. Jo, už vím. To asi bude hodně lehké kolo. To bude padat. Ne? Vůbec mě tady nemůžou vidět, ale nebo, ne? Pipečku. A co to tady je? Ano, ale končíš, kámo. Baron von Dorf had escaped again, but Emil had still managed to find medicine for Freddy. Thank you, my friend. They were quickly back on the road again. Their journey would take them to Rans, where they would at last pick up the trail of the elusive Baron and his Zeppelin. Ruská Máša, Zeppelin to je Dáša. Kasička?
Máme psa. To je hezký, ale... A tady zdechne. Hurá, do krytu, dělej. Nalez dolů. Dolů vlez. Že já neměl asi vylejzat. Proč se nerozbil předtím? Katedrála svatého Víta? A to je různorodý, hele, to takhle brát nemůžeš, nevíš o tom vůbec nic a já taky ne, takže do toho se vměšovat nebudu. Můžu tady pomoct? Dědeček. Nemáš dědu. Od 1870. Tamhle je ta holka, ale já se k ní musím dostat nějak. Počkej, jak zdráváš ty kozo? Tam hoří, no. Ježišmarja, ne, to je vůl, já jsem měl použít psa. Písku, pojď. Allez. Výborně. Tak, teďka jdu najít tu holčičku. Tam nechci, aby zuhořila. Počkat. Přelíst to nemůžeš. Počkat. Nemůžu mít jenom jeden předmět. Valej, vem to druhý. Tam nejdeš? A bože. Vem to. Já nevím, co budu potřebovat dřív, no. Kde to sem? Takže nahoru. Joj, já to potřebuji ty kleště. Dobrá, páku potom. Co to se nemůže posuzovat takhle, protože to... Každá rasa má určitý problémy. Každá rasa určitým způsobem pomůže i uškodí. Tak, teďka si můžu vzít tu páku. Musím tu skříň, jestli tu něco není. Oh. Ale nevím. PUBG se blbě streamuje, s tím jsou problémy. A jestli myslíš mobilní PUBG, Pčko, tak tam je problém s tím. Když si založím účet, po čase bude nějaký update, zase o to přijdu, no tak to ani náhodou.
Já ale potřebuji ven. Kamarád je na tom, jo, jasně. Oh, merci. Jo, jsi to našel. Wow. Tak jdem dál. Jo, tady bude to páka, ne? Bych zatlačil, ale to nejde. Jako. Tady potřebuješ pávku. No, to nevím. Nebudu nic slibovat, protože nevím fakt, jak to bude. Jo, vydrž, snažím se. Snažím tě zachránit, tak tam neřvi. Měl jsem mu dát tu páku ještě. Měl. Já se tam nedostanu, že jo? Pojď sem ke mně, pojď. Prdej pejsek. A padej. No ani ne. Když si to myslí, tak ne. Já takový hry mám rád. Merci beaucoup. Počkat. Třeba půjdu nahoru. Už musím. Abych to tady vybral. Kladívko, nebo co to je? Jo, aha, počkej, to bylo špatně. Zvedni to. Tak, a teďka můžeš jít tam. Je to superová hra, no. Jako jsem rád, že si to přes ten Uplay můžu v pohodě zapařit a nemusím mít problémy s tím. Ale pracovní hadry s licenci. Ale ne. Počkat, to bylo tudy? Ty kráso, El Casa. Vážení, kudy jsem přišel? Mám jít komínem? A jde ještě po stejné hře. Je hra. What? Nazdar, Kirito, vítej. Vítej na Twitchi. Že já tady asi nikomu dalšímu nepomůžu, ale já bych potřeboval... Tohle chtějí dotlačit do kostela. Co tam ještě je kluk? Proč by to nešlo hrát? Jo, takhle to vypadalo i v naší České republice, Rusáci a naše ženy. Jo, i Němci a jiní dočili, aby vyráběli při okupaci vlastně náboje v
ve fabrikách, kde se dříve dělalo prádlo. Takže proto říkám, že to tak prostě je. Říkáte, já musím sem. Zachraň to. Jo, já mám poprvé stop. 100%. A můžu dál? Kdy to nejde. Jak se to vezme? Tam byla dohoda. Pak porušení Varšavské smlouvy a tak dále. Podívej se, rozhovory TG Tomáše Garrigua Masaryka, tam je něco zmíněného, ale musíš kouknout i na dokumenty. Prčice, co s tím? Hele, tady to nepůjde. Tohle to taky nejde. Hej pes. Tam nechtěl jít, ok. Já se o válce bavit nebudu, protože to je hnus. Jo tak. Potřebujeme další lidi. Ok, jednoho bychom měli. Ještě chybí jeden. Hej, komíníku. Oh, merci. A čím jsem domluvil, jo? Můžeš dolů? Už ne? Tak já to tam neprozkoumám. Tobak. Hej! Bušte! Já vím, co si prožívala moje babička a co si prožíval můj děda a to stačí. O, cože? Kajpa. Co tady mám dělat? Dobře vykouřenej. Pojď. Pojď to. To se nepovedlo. Co máte s tím Mariem, ty vole? A to je ta prostřední. Tohle Mario rozhodně není.
Pojď. Ty vole, to bylo pozdě. Už mě začíná vysírat granát. Tak s tím jsem nepočítal. Jak to, že teďka hází dva za sebou? Pojď. To tam hodím. Tak, ještě ten horní. Prosím. Jak to má stisknout? Jasně, teďka by to mělo jít. Já ho vypustím nahoru. Prdelky na fialky. To nejde dvakrát. No. Vypadá to jednoduše, ale blbě se to dělá. Moc vysoko, že jo? Tak už tam zaleď. Je takhle. Takže teďka tohle.
prčic. Fajn. Zum Angriff! Vorwärts Marsch! Hurá. Jdem. Led Zeppelin. Nebo a co teď? Co tady budu dělat? Chytat granáty nebo co? Já to zkusím chytit, ale ne. Takhle ne. Pas. To můžu pobíhat tam asi. Hele, tady je granát. Jasně, některý bouchnou a některý ne. Pojď. Když dostaneš ty, kámo. Na čem to může lítat, nevím. Házej už. Aha. Tak do motoru. Zničil jsi mi večeři, vole. Do prčic. Ať. No házej už, já potřebuji taky vyhodit. Počap. A to letělo do prdele. Aha. Oh. Nažer se. Ne, na to, že to nemá motory, stále to letím. Tak, achievement další. Dead New, kapitola 2. Broken. Rozbitá země.
O 9 měsíců později, pokud se nepletu. Anna was training to be a veterinarian. Vážení, takhle se pečuje o koně, takhle se pečuje o koně. When she received a letter from her father, he was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end. Patience, however, was not one of Anna's strong suits. Zloděj! Ukradli mi klíče do prči. Ale uhly. OK, dostaneš přes hubu. Tak pojď. Ježiš, já jsem to myslel. Tak, hodinky spadly někam dolů. Nicht. Myště se tu směl? Pustý. Co? No, tak já se sem ještě vrátím, co ta holka? Vážení a milí, teďka vás vyzývám k tanci, staňte od počítače a tancujte klidně i pod stolem. Dámská počítačová volenka. Tak a co dál? Vodu by to chtělo. To normálně záhodí. Hej, tady se vyhazují klíče, jo? Počkat, je to ten správný. Ne? Lesem, jo. Tak. Trojka. To nemá je tady. Siréna přijela k nám. Ježišmarja. Já jsem léčitel. Aha. Dobrý. Děkuju, paní. Holka mě miluje. Ty mi to nemůžeš dát do ruky. To je slinta. Pip, pip. Tady ten klíč prostě není. Tak, to můžu dát. Ale je mi to k prdu. Oh. Dobrý, kde je ten klíč? Já bych to zkusil tímhle. Nice. Malá chytávka. Žena a automobil.
kankavne. Já do nich nemůžu narazit? Tak jo, je to tam, vyhrál jsem Superstar. September 7th, 1914. Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line. When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes. Jdeme léčit. Běžím, zlato, běžím. Já nechci být doktor. To nedám. Dobrý. Říkáte, co chceš po mně. Živá vodou. Vedle. Courage, Nebo. Va mieux. Allez, courage. Dieu vous bénisse, Madeleine. Nezapomeň to poslat na účet, prosím tě, jo? 7 months went by. Driven by compassion, Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick. Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on. Vemte si, jaký to bylo, jo. Oni by museli být třeba i zakopaný, že jo. Ne, že mě pichneš. Já ještě nejsem dospělá. Já testa. Potřebuji šetřit. Kolik jich umře, nevím. Nový diář. Tak jo. Já vám to chvíli nechám. Jak si to pozastavíte. Kde bude voda? Oj. Nemám uvazy, hrdím na to. Hřeben? Tady byla zlatovláska v těch letech? Ušetřit se sám, já teďka nemůžu. Počka, tady bude voda.
Tak ne. Masový hrob, ty vole, pod mostem. Ještě nemůžu ti to naplnit tady z kaluže? Ne, dovnitř vles. Štípané dřívy. Ponožky. Teďka... Počkej, já mu potřebuji zjistit, jestli to půjde zvenčí. Není nic. Musíme ho zachránit, nic se jinýho nedá dělat. Čuchni si tady perpentinu. Já bych mohl být doktor. Možná. Úplně perfektně. Tak ne, noha to nebyla, no. Byl to appendix. Díky. Jdem zachránit dalšího. Blem, jak se tam dostanu, jo, tady. Je tu něco ještě. Když každý potřebuje berle, takže sekírku nemám, sem se budu muset vrátit. To je jasný, co tady... Lékařské dokumenty. Tady křičíš. Někdo za zdou? Není. No, klacek se berou kde, když máš svůj. Já nevím, jak ti pomoct zatím. Tady nic nebude, že ne? Co to je? Máš ký? No to je tvůj problém. Já ký nemám. Někde něco musí být ještě. Z čeho uděláme kříž? Dones mi kříž, ok. Dones, no. Co jsem, jak jsem kuchařka. Odpočívej v pokoji. Tak, z tohohle určitě uděláme berlu. Domnívám se správně. Jsem borec. A pozdravuj krtečka. Tady ještě je. Přehlédnu se něco. Pilu budu potřebovat. Když lepší by byla sekira na ten strom. Nice. Co to máš? Okay. Víš, tak se sem vrátím. Z tohohle uděláme u vás. Jasný, v pohodě. Stačí vám kůra, abyste pomohli člověku. Věřby už běží. Slevy.
prdele, co? Samej feťák tady. Je vous bénis, madame. Si bas, ma vieille. Tyjo, každý mě miluje. Opak. Tady někdo přežil. Čau, kámo. Velitel. Ti pichnu v čelku? Máš to dneska zadarmo, jo? Vedle. Střepina. Ochlastej se. The French officers were talking about Belgium. The German army was about to experiment with a new weapon near Ypres, Anna's hometown. Anna got en route to warn her father about the imminent danger. Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens. The deadly gas was already here. Zdráte. Duben 22. Papa! Papa! Tam nechoďte, jinak umřete, okej. A je jenom smrt. A já potřebuji kluče, ale... Bomby s plynem. Hurá v kostele. Papa! Je t'aime, mon amour. Jo, ona popla. Protože mají strach. Ne. Tady nic není. Jestli to praskne. Takže opravím ten systém na zvon. Joj, to je blbě. By asi nesedělo. Tu krásu, a to mám vzít jak? Nechodila jsi s Arnoldem? To nebude sedět. Hell? To je prasklý, to se spadne, ne? To kolo, počkej, pojď dolů. Tady to nejde. Ještě jednou na to šlápneš. Tak se mám dostat pro tamto? Tam se nedostanu. OK. Tak chvíli zpátky. Nepadej.
Samý rohypnul, prášky proti bolesti hlavy, krém, masáž. Tady si dej trochu sodovky. Provázek se mi bude asi hodit. Prsí boku. Počkat, ale tady bych asi neměl chodit. Fuj. Notka zachráněna. To je sprostý. To je tady ještě. Vy jste na čaru chcípli? To tam vážně prostě nemůžu. Nic. Já bych potřeboval dolů, ale... Až spadne ten zvon. Tak a teď babouráč. Myslím něco do ruky, třeba klacek. To musím zpřevodovat tak, aby to fungovalo. A takhle to fungovat nebude. Vraž ho tam. Ty kráso, kaso. Tady nic jakože není. By do toho mohl zinknout. Je tam, asi. Hurá! Tak jak zachráním toho cápka. Počkat, tady je odsávačka. Jasně, zachraňte jednoho a zapte další 10, ok. Ale proč ne? Ve mně se daří. A zase zlomenina. Ty vole! Merci beaucoup.
Zlomená hůl. Tak, já můžu... Save. Do prči! Alenka v říši divů, hurá do studny. Tak můžeš nahoru? Ne. Já vím, že máš prdíky zaražený, já ti hned pomůžu. Co? A už to začíná být komplikovanější. Nočník! Takže někdo takového jsem čural a měl jsem na něm kartečka nebo něco takového. Ty vole, špatný vrata. Tak jak k ní? Nemůžeš dolů. Bych ji tam nechal zemřít. Ale to bych byl rasista. Tudy to nešlo přece. Já už vím. Jdeš tlačit? No a co dál? Asi ji tam musím nechat zatím. Kadibouda? Jak se tohle mohlo stát? Ne, oni tady mají okuláre. Nahoru nemůžu prostě. Je zavalený. Komína taky nejde jako Santa Claus. Ty pojď ven aspoň. Ten přehlíd. Tak. Vyřešeno. Cesty není zpět. A bez návratu. Je třeba přelez, ale... Blbost. Ona mu? Někde něco bude. Jakože tady už jsem to otvíral. Nic tu není. Ty kráso, to by mě nenapadlo. Jo, vydrž. Tak si vzít tu pánvičku, co tam máš. Jo, neříkejte, že to je první 3D. VR set. 8. No, přesně, ať si vydrží. Ježiš, to je kombinace. Ne. 8. 3. Vážení, teďka potřebuji vaši pomoc, jo? Já se tam musím vrátit k těm obrazům, abych se dostal dál. Tak. 14. Nebo 4.
3, 4, 6. Vydrž, hodím ti kebab, ale prošlej, až nějaký najdu. 3, 4, 6, já tady prošmejdím ještě radši ty místnosti. Nebo 6, 3, Nazdar, Františku, vítej. To víš, že jo. Nevím, kdo začíná. Jsou všichni dneska dokonali, koukám. Ale vítej, Barse. Počkat, já jsem kvůli tobě vyběh z toho baráku. Jenom varuji, příště to na chvíli dostane. Takže 6, 4, 8. A nebo to je 3, 3, 2. Jak to bylo? 6. Čtyři. Jo, to zapadlo. 8. Nope. Bude trošku jinak. 8. Aby to nebylo 1, 2, 3. 1. Počkej, jak to jde. Takže. Pamatujte si 2. 1. Pro jistotu. A 3. 2, 1, 3. Dva. Jedna. Taky ne. To asi nesmím pustit. Počkat. 6, 4, 8. 6. 4. Znova. Já se musím trefit, než to tam dotíká, ty vole. Takže... Jak jsem to říkal? 3 je poslední. Tady 1. A tam... No, pojď. Dva, 1. Dva, 1, 3, jo. Vidím nám. To nebude. Ne. 2. 1. Jo, co to je za kombinaci? 6. No to blbě. 4. To se zase netrefil. Nebo 8. Osm. 6. Tak do prčic.
Tady neskončím na tomhle. Já to zadávám blbě určitě. 4, tam je 2, 6, 8. 4, 6, 8. Jo. 4. To už jsem měl, ale že jo. Já to dával zrcadlově jinak. Bože můj. Plány, jak postavit všecko proti lidem. Krásu. A 2 jo, teďka jsme tady všichni ještě zatím. Jo. Já si vytáhnu pak granáty a osvobodím ji. Já jsem si to nevšiml, já myslím, že to je takhle, že jako 6, 4, 8, ale to je... No tak to musím hodně rychle. Počkej, já nemůžu. Come on, baby. Vůbec si nezabijem granátem, vůbec ne? Počkat, jo, tady to je. Jež, Forestko. Frstí to tam a budem. Bude zachráněna. Frstí to tam. Oli! Ups. Tak, co se vám, paní, stalo? Gynekologický prohlídnutí, napijte se! První pacient mi asi umře. Wiesz to. To nechci špatnej. Kurde. Je po ní. The governess revealed to her that her father, an eminent scientist, had been kidnapped by Baron von Dorf, who was eager to use scientific advances in warfare. Anna set out in pursuit of the Baron and encountered Emil and Freddy. To jsou borci stejnak jako tohle. Destiny brought them together. They had survived the enemy's wrath. Their gunfire, bombardments, gas attacks. Now, with her father within reach, Anna wasn't going to let him slip away. Leoli. OK, tam nemůžem. A už můžem. Musíme najít profesora. Jo, dobře. Mám chodit za nima. Že oni mě neuvidějí. Pojď za kapitánem, ty vole. Lestivost. Ty kráso.
Mě viděl tady ten vepředu. Nic tu není. Hey! To jsem teda zvědavej. Je ústěrna. Tam běžíš! On nechce za ním jít? Já nevím, jestli tam můžu. Já si tohle poseru. Jo no. No se zachránit všechny. No. Chlastej! Tyhle, tady už je to dost rychlý, jako. No. Běž tu. Ne. No. Uj. Achievement nedostanu, ale nevadí. Ik weigerte Asta dabei. Jo, zajali. To je sprostý. No teďka si normálně projdu, ne? Moc málo světla, vážení, moc málo světla. Ty kráso, a jdem. Tam lezeš, tam ne. Super. Oh. To tam nepůjde zase, že jo? Hodnej. Dej mi to. Cookie. Tam s tím? A tady. Oj. Chudáku. To jsem, natahovací žirafa? Počkej, jak se tam dostanem? I to hoří všude. A ještě se to rozpadá, jaký good. Mám skočit na tu. Tady to nejde. Tak já se tam dostanu. Musím něco hodit. Tak to půjde. Jo. Kafa. Ukaž mi něco dobrýho tady.
Allez. Konzerva. Pojď, baby. Oui, bon chien. Tak se tref, nějak je to chýblo. No to není dobrý. Jak mám tahat zároveň? Vali je kabrňák. Vas-y. Allez, dépêche-toi, dépêche-toi. Hé, Uf. non. Non, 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 non. Hé, hé. Non, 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 non. Vas-y. Oh. Kuj. Kuj, foustovky. To mi zdechne. Non, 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 non. Hé, hé, Karl. Papa. Attends, oui. Il est avec le général. Grave. Karl, tiens-moi. Voilà. Allez, va. Va. Mu nemůžeme říct, že umřel. Aspoň doufám. To není dobrý. Já nebudu mít dobrý konec, jo. What? Allez. Whoa. Get away, boy. A? Whoa, go. Get out of here. Jo, počkej. Whoa. Go now. Whoa. Get away. Go. Get out of here. Nice. Je super, ty vole. To budu psa potřebovat asi tady, co? Whoa. Shoot. Whoa. Get away, boy. Hey, hey. Allez, what? Vyhodím dynamitem. A nevím, no, jestli je to dobrý nápad. Pojď. Allez. Vas-y. Jo, počkat. On nemůže dál, pojď sem. Nes mu ten dynamit. Hey, what? Vas-y. Tak. No, zapálím ho koudeli od zadku? Ne, nemusím. To jde! To netrefil, no. Hodnej boj.
To je ten druhý. Jo. Já ti to vrátím zpátky, ne? Kde jsem? Já už jsem myslel, že ten měsíc má v obličej, ty. Vem to. Merci, mon ami. TNT k večeři. Takhle to nejde. Jasně. Už to mám. Chybička se vloudila. To tam hoď? Tu vrtulu. Tak. Tohle to tam nedofrčíš? Dělej, ale. Doufám, že stihnu hodit, jako. Jo. Holuba nechci. Holub je na nic. Holub patří do garáže. Kolik máme hodin? 5. Ça va aller. To není dobrý. Victory had a bittersweet taste for Anna. Carl, seriously wounded, had been sent to a POW camp. Anna's father had disappeared with Baron von Dorf, and Emil was court-martialed for desertion. Vážení, podle mě to mohlo dopadnout úplně jinak, jo, teďka. Emil was fortunately pardoned and set free. Free to go back to the front. Musel makat na frontě, jo? Kopat zákopy. February 21st, 1916. Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emil and Freddie were stationed near Verdun, suffering like many others from the harsh winter. Každý na jiné straně. That morning, the arrival of the mail raised spirits, but Marie's letter did not bring good news. In Saint-Miel, food was scarce, disease was rife, and the number of dead was growing. Out of this grim news, however, there was one ray of light. A photo of his grandson, Victor, standing on both feet and learning to walk. Don't worry, Fred.
T'as la file comme des chuteuses. Hingoust? Non è bico te le dava formage. Jo, ponožky a pak mi dá Hingoust, jasně. Pak se tu otevřelo spousta věcí, 1915 už rok. Záchodovou štětkou. Pas de boule, pas pour toi. Střel mi holuba. Non, je vois, pas de breton. Nemáš nárok. Jo, tam je špinavýho nádoby. Tohle bych neměl ani náhodou. Mně napadá poslat na něj psa. Ale Jana. To nejde ale. A že ní asi odskočím, jo, já musím. Nazdar Trinity. A ty seš co? Ty seš dospělý a hraješ si na dospělýho nebo jak? Takže vážení, malý moment. Já si tady udělám asi pořádek. Nebo to je jenom ze srandy? Takže to můžeš zahrát taky? Každý má tu možnost. No. Takže asi tak. A naučte se psát, jo? Jak to začnu banovat zbytečně. Pojďte od ty dobroty. Jsem. Jsi. Zdarma. To není snad těžký, ne? Umíte počítat do 10? A vaše kouzlo, co na zem vklouzlo. Počkej, já musím... Já to taky nechápu. Ono je to potrestá v životě. Jen tomu nech bejde. Já je trestat nebudu. Máme chleba? Jasně. Toho jsem si nevšiml, já myslel, že rozdávají brambory nebo hlínu. Dej mi to. Teď si to vezmu. Ne. Pojď.
Po mě házíš, ty vole. A ne, to hlavu netrhá. Už to se zobe a prasky nebo co? S tím ptákem asi nic neudělám. Halubé. Poštu nemám, to bude za chvilku. Že bych si vzal nápovědu. V žádném případě. Vězňům nedáváme, dáme vojákům. A já bych chtěl jít dolů. A, pírko, jasně. Brko na psaní. Když se naučí psát, tak můžou začít urážet, jo? Kde je to pěro? O, už mi nic dalšího nedá. Tady je žebřík? Kde? Kde je žebřík? Ty vole. Tam to nejde. Ještě Ingost. Je tady! Jo, Frajo. Co to tam bylo? Zaspuchlá ponožka, smradlava. OK. Ty vole, to bych si nedal. Mrtvolný zápach. Tady to máš. To si děláš, prču? Máš jenom jednu, dones mi ji druhou. O bože. Mi jednu nevezme. Můžu ti dát čmuchnout? Ne. Bez dolů. Ale tamhle je další asi. Ne, les mi dolů. O, karty. To nechci. A tak nezlo. Sem nemůžu? Zabijeme pod tou smradlavou ponožkou. Co to je za zápach? Já nemůžu odlákat, počkat. Oni mě nesmějí vidět. Jo. Co se stane? Už si mám vypranou, jak chtěl špinavou. To je good. Takže nejspíš jednu má. Tady to máš vypraný. Je mokrá. O bože. Kam ji mám pověsit? Nechceš si ji vyždímat. To ne. Ach jo, ten je náročný jak moje zlatolaska. Tady se takhle dali sudy a udělali si z toho wow. To frajeři. V takových sračkách. No fuj. Líbačka.
Jak to pověsil na ten prapor, kdyby to šlo jako, ale... Kam ji mám pověsit a vyždím ty... Nic není dostupného. Já už možná vím. Já vylezu zpátky. No. A pověsím být tam možná zpátky. To už jsem udělal, proč mě to ukazuje pozdě. Ani jsem ty nápovědy nechtěl. Mě napadá, že to tady dát na ten ostnatý drát, třeba to uschne. Půjde to? Ne? Tak kam s tím? Má obě. Obě jsou mokrý. To nemám kam pověsit, jako. To nic nevidím. Možná měl nechat vykapat tady. Jsem jim to neprásknu. Prápor nic. Lube, ty jsi mi naštval, nechceš to odníst, vysušit to. Nebude dostupná ingredient, nic. Ještě bych měl mít jednu. Tady nic ale není. No já už mám dostupnou i tu třetí. O bože můj. To schoří ale. Jako taky jsem to dělal, když jsem měl mokrý ponožky, ale na kamna, ale musíte je fakt hlídat, jo. Ale to pak divně zapáchá. Tak, už mi dá Ingoust konečně. Já jsem tě vypral. My dearest daughter, I heard from Carl. His condition is stable. He is still in the prisoner camp south of Reims. I hope to finally get permission to visit him. Thank you for the photo. It means so much to me. A vůbec nevadí, že mu to padá u prdele? Tak, tu jsem neviděl. Do prdele. Tak tam bylo TNTčka, že by to rozsápalo svět. Jak to, že toho tam teďka napadalo tolik?
Jo. Teďka jim to hoši vrátíme, jo? Počkat. Ne, já jim velím. Píšťalku, super. Šep Fábor. Co to tady? Hoši, já tam nevidím. A co s tím mám dělat? Jo, počkat. Tak to švihni. Jo, on tam takhle nedosáhne, jasně. V pohodě. Trefím se? Určitě. Za naši zemi, kdybych to potřeboval. No pojďte. Počkat, ale když jsme sem spadli. Nazdar, Natálko, vítej, ahoj. Banda, co běží na pivo. Jej, tak pojď. Nemám klíče. Ani to nepřeleze. Nemám kolečko. Počkat, tady někde bude kolo. Toko. To radši uknu sem zpátky. Ne, tady nic není. Tak co jsem přehlédnu? To zkusíme takhle. Takhle ne. A to ani nepřelezu. A žení. A to nepřelezu. A dneska ne. Ale neboj se, bude zítra. Máš to kolo odvozu. No nemám nářadí, tak jak to mám udělat? Kopni do toho nebo něco. Ani psa? Koši, nechcete mi v opičáci poradit? Nahoru nemůžu. Diváci, nevšimli jste si, nevšimli jste si něčeho? Já teda ne. Aha. OK. Dobrý. To je moje. Samozřejmě Dauntless měl být dneska, ale že Ubisoft Plus. Tak. Teďka mi přijde od holuba nápověda. Wow. No. Tohle si pamatuju z Bondovky. Půjde na klacky. Hraju to poprvé, abyste si nemysleli vážně. Jako. Zkusím hodit sem.
Ne, málo. Ups, nejdem. Nerad hraju hry po několikátý, že jo. Občas teda si zahraju něco. Škoda, že po něm nemůžu šlehnout ten granát. Tak, pojď. Do prčic. Já o tom mluvil. Vy tam zůstaňte. Já se musím vrátit. Hodit jeden molotov. Já jsem si neuvědomil, že tam nemám líst. Pojď. Jelej. A to bych potřeboval nějaký Gčko. Vás ještě budu muset vrátit pro jeden granát. Aha, nemusím. Dobře, vozejk. Já tam nevidím. Oni ale nemůžou, že jo? Můžou. Ty době a světlice? Nevím. Olí. Počkat. Vyuknem, co tu je. Poprčil. Kolečko, nechci. Je zamčené. Jo, já to potřebuji na ten kanón, no. Oj. Aha. Tady je další, ha. Co máš? Ochu. Klíče od skřínky. A nicht už nic.
to. Sundej ten mlýn, cíluje mlýn, ok. Jo, patrony. Nejdřív musím naložit, ale nemám. No, šancu. Už nemám čím házet. Kefe, jak to najdu? Já vím. Přines granát. To není dobrý nápad. To. Okolo musí mít tak 50 kilo. Ještě. Jo. To by mělo stačit. Valimane! Takhle se to vážně dělalo. Tak, teďka nabijem. Kde je mlejn? Já mlejn nevidím. A tam je. Ups. Trafil si stromy, ty hovado. Vem? Šel s tím pohnout. Počkej, nestačí páka. Ty to nejde. Jak ty ne? Potřebuji posunout. To nepohnu s tím jako. Nemaj. Třeba to mám většině nabitý. Kousek veš. Já jsem střelec. Můžete počítat na pokolikátý, jo? Jo, to už musí být, ne? Vesničko má... No, jiný mlejn tu není. Tak já to zvednu až nahoru. Už je moc daleko. Neříkej mi. To tam netrefím jako. To je ono, já to vidím. Co mi řekneš?
Ještě kousek vejš. Jako vážně. Chyba tohle netrefím. Už je daleko. Ještě dopředu níž. Tak. To není zřetelný vůbec. Nevím, jestli tamhle jako. Taky ne. Postel bych sundal, to je jasný. Takže já nevím, jak se tam trefím. Stromy? Žádný stromy nevidím. Jo. Tady jsou stromy. Ale to není ono. Zaměř mezi stromy a trefíš mlejn. To neberu. Tamhle nějaký mlejn. Ok, tak tím pádem to nebylo on. Asi jsem slepý, vážení. Já mám střílet na slepo. Stromy. Stromy. Vidíte to někde, vážení? Jeden malý uprostřed. Já vidím jediný je tamhle mlejn. To by měl být on. Počkat. Přihořit si baráky, tam mám střelit. Mezi to. Tamhle. Emil's precision cannon firing enabled Freddy and his regiment to reach the rear line unharmed. Bravo, Freddy! Bill, thank you very much. The military hierarchy heard of their feats in battle and decided to decorate the two friends for their bravery. Emil received good news from Anna. Carl was recovering nicely. He was even walking again. Meanwhile, the battle for Verdun only grew longer and bloodier. The death toll was staggering, 70,000 per month. Almost one Frenchman and one German every minute. Jak vážení, dneska to dám jenom do 6:30 a konec, jo? A myslel, že to stihnu, ale nestíhám to. May 8th, 1916.
Emil's squad was sent on a mission to take back Fort Douaumont, a strategic point in the German defense. Yes, sir. Come on. Tak jdem zničit střeleckou věž. Tak to bylo rychlý. Hey, what? What? Hey, what? Hey, hey. What? What? Přes tohle nevím. Já tam nevidím, že jo, na toho psa. Hoši, řekněte mi něco. A tady už nic není. Nevím. Musí jít nějak spodem, tady musí být jedna špatně. No, tak zrovna tahle nebyla špatně. Tohle taky ne. Ty nápovědy jak stehno. Já už vím asi. Tady. Oj, tam je pára.
Wat is er dan? Ovenhansen. Hallo. Wat is er dan? Nimmer. Ovenhansen. Wat is er dan? Nimmer. Goed. Even terug. Ovenhansen. Wat? Asi. Wat is er dan? Tak, teďka to půjde. Ale nemám oheň. Emil! Hurry up! What? Já už vím, já jsem natlačím ten mozek, jestli můžu. Jo, půjde to. Vem to ale. No teďka to nechce vzít? Počkej. Vem to do prčic? Jo, strašáci jsou na nic. What? Jak se dostanu pro ten dynamit? Ty pejsku. Si nezabijej, to je humánní. Já hraju za psa? Ne.
Co tady děláš? Schovej se. Whoa! Go, get out of here. Shoot! Áda, teďka mu to tam hodím, nebo co? Jo. To už vím. Super, ne? Hey, whoa! Vedle frájo. Dobře, odnej kluk. Máš za tu kulku, co jsi mi chtěl vpálit do hlavy. Nic není. To potřebuji sběračku. Tyšku, co tam děláš? Zpátky nemůžu. Co s tím? Můžu takhle jenom čistě obejít. Jdeš zpátky. Vyhodíme do luftu. Nelez k tomu. Cesta je volná. To vede tady dovnitř. Jej, spalen. Ješkoju. No, hoří mi koudel. Teďka co? Nevím, jak se tam dostanu. Počkat, tudy. Mám si ještě jeden. Potřebuji se. Maženýho psa jsem tady ještě neměl. Může se pojď sem. Nice. Káčky nebudou. Děláš prču. To nebylo dobrý. A jdeš zpátky. Ups. Není dobrý. No daleko. Ten pás nejezdí, že jo? Moc daleko. Je. Ne. Neházej tam. Jo, jasně, já musím zničit nejdřív tohle. Právě to načasovat, že jo.
No to není dobře. Get away. Shoot. Go now. Není fajn. Dobře, nápověda, publika. To už vím. Jo, tady, traverze. Na bázi blbě. Get away. To není traverze. Já tam ale fakt nemůžu, jako. Musím hodit tam. Já už to mám. Fajn. On tam totiž nebylo vidět, že jo. Drháme, okay. Jo. No teďka je tady nápověda. To vede ještě. Já jdu radši zpátky. Tady něco neprošli. Tady nic není. Nic tu není, vážení. Popelák se. Do prchy. Ale vlez dovnitř. No, jak já to zapálím teďka. Zvedni dobře. Oh. Zapálený. Jo, ne. Prázdnej dobrý. To ještě ho zapálit a bude nic. Zapálený tam bude. Konečně. Ups.
takže... Tak, pojď. Tam trefím. Ne. Takže to nemůžu šlehnout takhle, jako. Jo, já už vím, ze spoda. Ještě to nenapadlo hned, jo. Tak. Very good. Very good. Už zase. Profesorsky. Come. Tam všechno naházím, pokud možno, můj bože. Tam zrhám, okay. Teďka jakože na poprvý, prostě to nemusím dát. To je moc OP, ne? Předpokládám, že to musím taky doběhnout, že jo? Možná, že jsem to vzal... Tady to nepůjde. Jo, to je hloupost. Spí, zámku šípkový. Když už neví, tak už nic nepoví.
Je zase vymalováno. Já to musím hodit asi do toho, že jo. Jde nemá bouda. No, to už nevím, že jo. Prčit. Já už ten zase budu, já ten střílím. Nevím jak na něj. Kopím, ale nevím jak to dělat. Já jsem prostě chvíli. Jak vidno, tak to asi takhle nedělám, že? Není pravda tohle. Dobře, já to spravím. Musím se trefit do těch beden, aby mi to tam spadlo. Zase bude zdrhat. Despite the fort's partial destruction, the Germans held their position. The mission was a failure. Poppy Fuels. Asi Poppy. My darling, war has taken away a very dear friend. Můj miláčku, všichni moji přátelé jsou mrtví. Na frontě jsem zůstal jedině já. Tento dopis se mi píše velice těžko. I'll go and see him on my next leave. And what about you? How are you? Are things in Saint Miel any better? Carl discovered things were not, in fact, any better. According to Marie's last letter, his son had fallen gravely ill. Carl had come to a decision. This war would never end. He had to escape. Whoa, hey! Hutton! Takže teďka jdu za mladýho.
bei Kamel Trecker anderer schon mal. Jsme v lágru. Schwandernüchtlingster blonder Klump. Sežeň maso, sežeň vodu. On mi to pak hodí teda. Tady už nic není zatím. Se nesměj, blázne. Voda. Do čeho ji vezmu? Neteče. Někde se to ucpalo. Vezmeme pro jistotu. Aha, tam má. Ne? Tak. Škovivači, to se tady otáčí všechno. Známka. Špatně. No, mělo by být funkční, ne? Aha, ale to nevede dolů. Život vody je tady. Tak. To je taky špatně. A je už proudí voda, to je dobrý vědět. Já nechci nápovědu. To zvládnu i bez ní, ne? Tak pitomně otočený. Ne? Dobrá, tak nápověda publika. Jsem to měl předtím. No, the address is good. Ne? Aha, já to potřeboval dolů jenom.
Tak, tohle je blbě. Bože, proč to nejde? Aha. Já musím ven. Dobře. Tak to proudit nebude. Hodím uhlí a on se to srovná, nebo co? Jo. Paráda. Echt. Mhm. To je potřeba, aby to steklo dolů. Já nechtěl dvakrát. To je špatně. Jo. Jo. Co to je za blbost? Jo, jasně. Takhle to je dobře. A teď tohle potřebuji ještě povotočit. Dobrčic. Teď prostě pohneš ještě jednou. Chci jenom dolů. Zase. Prčit. Jedno rameno musí být slepý. No tak, pojď už. Jsem předtím měl. Tak jsem to opravil.
A voda neteče. Jo, takhle, pak by to mělo ty z dolů. Úplně blbě. Brzo to táž dvakrát. To je dobře, ještě nahoru to potřebuji otočit a bude good. Ale teďka na jakou stranu doprčit. No. Au, to bolí. Ne. Konečně. A já, horká lázeň. Tady. Ik welgerte Aster dabei. Tam tě nepustím. Proč? Den Knoten auf der Klaus. Jo, nezvaný vstup zakázán. Jď ven. Ježíš, to jsem zase na začátku. Maso nemám, kámo. Ein Vogelschnuppermask. Holger ab. To jsou kleště. On tam na ní kašle. Seberem maso. Tady. Ik welgerte als dabei. Proviant. Gut gemacht. Lékárna. Super. To je paráda.
Tak a teďka za tím nemocným. Tam někdo sedí. A dej mi, co potřebuju, kámo. Jo, aha, mi to tam schodí. Tak vem ten vozek. Nemůžu s ním hejbat. Proto. Help. Laundryman. A co s tím mám dělat, jako? Gut gemacht. Já bych se mohl někam dostat, co? Mě nepustěj. To nic není. Vodu nechci. Okej, nelez nahoru, tam nechci. No, maso. Saláme. Jo, tady chrápaj. To pustíte mě tam? Komu tu fajfku? Dědovi? Lez tam. Chováme se do křoví, to už si nikdo nedoví. Maso to sice není. Als da kaum wer Trommeln anbackt. Kuchařovi bych to mohl dát, že jo? Taška? Tam je maso? Co? Okay. Postavený na syro? Nice. Máme pro psa? Vem si, pejsku. Oj, Liebe. Ej, Buga, Skvěle, mám tě rád. Prchá nám čas, takže to musíme rychle provést. Ticho. A nesmějí nás vidět. Dělej. Uf. Zdařil se mi útěk, ano. To je superstar na světle. Tak, všechno se rozplynulo. Je stále šťastná, i když je mrtvá.
Oh boy. Historický fakty. Vemte si, jaký měli dřív vozidla, jo. Nechci holuba. Takže mě čeká, jestli se nepletu, ještě jeho žena. Vezmu hezky pozadu. Není proud. Tahám ti za ucho, ale dobrý. Bojím se, není proud, tak to dej. Jen to zastrč. Ne, my to budeme moct opravit. Aha. Díka. To může vyrazit, nebo co? Ty vole. Aha. Ještě jdem si brát kanon, to se na doneseš, ne? Počkat, tam ještě něco a se vrátím. To špek? Špek, škrysa. Mňam. Akce complete, you play, okay. Nefunguje. Nemáme kanon. Nekece, že já tady budu razit kanon. Tak. Jak mám jinak? Nedám toho. To je špatně. Takhle.
Ještě mi chybí jeden cíp. Doktore, máš to správně? Nebo já to správně nemám? Jaký šouflí toto? To jsou znaky. No nebej dlouhý roh. Takhle. Jo, už by to mohlo být jako v pořádku. Počkat. Takhle ne. Nic vážení, já se s vámi loučím, budeme pokračovat jindy. Takže zduř.